Čus! Tady, jak vidíte, tak na záběru jsem jenom já. Nikdo tady Maty není, ale víte, kde je? Je za kamerou. A dneska se uděláme, no, nevím, jestli to je tak crash test, ale bude to spíš taková demolice. Já jsem HTCčko dřív, už ho nechci, mám už lepší mobil. A je to tady brač. Jo, jsem se nějak na něj zadíval. A já jsem stavil na baterku, jsem dal jsem jen kryt, protože ten se dá lehce prodat. A jsou dva druhy lidí, kteří se koukají na tohle video. Jedni se budou chytat za hlavu a říkat, jaký jsem debil, proč jsem jim to třeba nedal, že jo? A druhý typ lidí je, že se asi taky budou chytat za hlavu a říkat si jenom, jaký jsem debil. Takže můžeme jít na demolici. Tady to chci dneska zdemolovat. Tak. Jaj. Jemu nic není. Hej. Hej, bobče. Točíme si tady na úsle. Bravo, jedna. O, krása. Ty vogo. Ty krása. Tak, bacha, to je lepší věc. Kdyby to mělo baterku, tak by se to asi rozlítlo. Jo no, hele, koukej. Displej už je v prdele. Ukáž. Ty vole. Ty krása. Takhle nevidíte, jak tam jsou ty doteky, víš co? A třetí část lidí? Ty vole. Já to moc špinavý, tohle jo, nejedno. Jo a Marty. Třetí druh lidí si bude říkat, to je debil, proč to neprodal? No, nebo tak, no. Ty vole, hezky. Ale ty kráso. Ty kráso. Dobře, no. Chudáček HTC. Ano, loupeme z něj, ukaž nám to na závěr. Nechci stoupnout. Tak hele. Někdo na nás čučil v okně, ale to je jedno. Ale tak to asi by stačilo, takhle skončilo to mé HTCčko. Takže my se s vámi loučíme. Pojď to ještě jednou o zemi, symbolicky. Jsem mrdnou. To stačí. A. Nazdar. Čau.